Máte rádi stolní hry? Pak určitě víte, že zábavné chvíle u hracího plánu mohou být také zajímavým zdrojem informací. Toho se rozhodli využít žáci základních škol z Posázaví, kteří se přihlásili do výtvarné soutěže nazvané Čistá řeka Sázava. Jejich úkolem bylo vytvořit praktický vzdělávací materiál, který by zábavnou formou přiblížil jednu z nejznámějších českých řek se všemi jejími krásami, přírodními zákonitostmi i problémy. A nejvíce soutěžních prací mělo právě podobu stolní hry. Deváťáci ze základní školy Divišov, kteří si říkají Zebrouši, vymysleli a vyrobili stolní hru nazvanou Cesta po Sázavím. Doplnili ji o poznávání rostlin, živočichů a historie. Práce jim na několik týdnů vyplnila hodiny přírodovědného semináře. My jsme se nejdřív dohadovali, dávali jsme různé návrhy, co vlastně uděláme. Nejdřív to byly otázky, potom to bylo poznávání obrázků a nakonec jsme se všichni shodli na té hře. A trvalo to teda od září až do minulého měsíce. Já myslím, že nás to bavilo moc, že každý si tam našel něco svého, někdo vybarvoval, někdo tvořil otázky, někdo tvořil náhody. Na soutěž děti upozornila učitelka Jana Soukupová. Byla pro ně zároveň rádcem, který usměrňoval jejich nápady. Nakolik je hra poutavá a zábavná, si nakonec její autoři vyzkoušeli na svých mladších spolužácích. Nechala jsem to jako volnou diskuzi a oni v podstatě hledali pro a proti, co využít, co by šlo, co by zvládli udělat, co by nezvládli udělat a ve finále zvládli domluvit se, že vytvoří hru, rozdělili si úkoly, takže pak na mě už bylo jenom víceméně korigovat tu jejich práci, třeba říct, co by tam ještě šlo trošičku vylepšit, co je zase naopak špatně a ve finále si myslím, že oni sami z toho mají nejlepší pocit. Některé soutěžní práce našly inspiraci v úspěšném projektu Čistá řeka Sázava. Dobrovolníci při něm každoročně na jaře vyčistí řeku Sázavu a její přítoky. Letošní generální úklid se uskuteční pod heslem Drž rytmus s čistou řekou Sázavou od 8. do 10. dubna. Přidat se může každý. Zájemci o čištění řeky Sázavy se k nám můžou přidat trojím způsobem, jako dobrovolníci přímo na místě, přidat ruce k dílu, nebo můžou poskytnout jakoukoliv materiální pomoc, potřebujeme pytle, rukavice, potraviny, a nebo můžou přispět finančně na sbírkový účet a všechny tyhle informace najdete na webových stránkách www.čistařekasázava.cz. Řeka Sázava se bude uklízet už po 11. a to opět napříč 2 kraji, Středočeským a Vysočinou. Loni s úklidem jejich 200 kilometrů pomáhalo přes 3000 dobrovolníků. Sezbírali téměř 37 tun odpadků.